Dobrý večer všem. Dámy a pánové, vážení a milí, vážené a milé, vítejte na dalším Shakespeareovském večeru. Ten dnešní a ten příští, prosincový, mají jedno společné, a to, že je podporují následující organizace. Městská knihovna v Praze, Britská rada Praha a spolek Adeto. Tak jim děkujeme za podporu a vám děkujeme za váš zájem. To, čím se tyhle ty dvě přednášky nebo ty dva večery budou lišit, je samozřejmě obsah a také forma. Obsah té dnešní je Antonius a Kleopatra, obsah té prosincové jsou Shakespeareovy sonety. Ta forma dnešní bude tradiční, přednášková, a ta forma prosincové přednášky nebo prosincového večera bude velmi netradiční. A k tomu už vám něco na konci dnešní přednášky řekne náš špičkový překladatel, anglista a shakespearolog, pan profesor Martin Hilský. Prosím, přivítejme ho. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové a milí přátelé. Já rovnou začnu. Jsem rád, že vás tolik přišlo na přednášku, která bude navazovat na tu naši předchozí, to jest na Julia Cezara. Já vás rychle uvedu do toho historického kontextu. Já vím, že to víte, ale pro pořádek. Julius Cezar skončí na Kapitolu vedle sochy Pompeia probodaný a následuje občanská válka, ve které Cassius a Brutus válčí proti Antoniovi, který byl přítomen, velmi výrazně přítomen v Juliu Cezarovi, ve hře Julius Cezar. No a zároveň se té války účastní budoucí římský císař Augustus, my ho nazýváme Octavianus, což je velká výhoda české řeči, protože si nepleteme Cezara a Augusta, zatímco, víte, Angličané říkají Caesar. A musíte dávat dobrý pozor, jestli myslí Julia Cezara, anebo tady toho budoucího císaře. Jinými slovy, vlastně vznikne ten triumvirát, to znamená Antonius, Lepidus a Octavianus na straně vlastně Cezara, už mrtvého, a ty revolucionáři, republikáni římští, to znamená Brutus a Cassius. Republikáni jsou poraženi na konci Julia Cezara a vlády se ujímá onen triumvirát. Antonius, Lepidus a teda Octavianus, ale tato koalice tří vlastně nejmocnějších Římanů se rozpadá a nakonec se opakuje občanská válka, která tentokrát, ten Lepidus vypadne ze hry a ta válka se odehrává mezi Antoniem a Octavianem. Jo? Čili to je vlastně téma Antonia a Kleopatry, této tragedie. Vidíte, že ta tragedie je velmi podobná Juliu Cezarovi, je to římská tragedie, stejně jako Julius Cezar vychází Shakespeare z Plutarcha a tak dále, a tak dále. Ale je tady několik velkých rozdílů. Víte, ten první je, že v Antoniovi a Kleopatře je zdůrazněna, Shakespearem zdůrazněna ta mytologická funkce těch hlavních jednajících postav. To znamená, že Antonius, který býval často přirovnáván k bohu Martovi, to byl bůh války, no a on v té hře trochu jako bůh války vystupuje, no a
Znáte možná řeckou báji o Martovi a Venuši. Jo? Bůh války a bohyně lásky. No a samozřejmě tou Venuší je egyptská královna Kleopatra VII. V tomto případě tam hraje tu roli té Venuše. Mimochodem, ten Mars se proslaví tím, že podlehne Venuši a láska zvítězí nad válkou. Víte, protože Venuše odzbrojí Marta a tak dále a tak dále. Je to symbol vítězství lásky nad válkou a vítězství lásky nad chtíčem a mužnou odvahou a ctností. To je ta druhá stránka. Zároveň Antonius velmi připomíná Herkula, toho také znáte z mytologie, a ten je zase spjat s ženskou bohyní jménem Omfalé. A tam jde o to, že Omfalé opije Herkula a ve spánku si vezme jeho zbroj a vlastně jemu dá do ruky vřeteno, prostě prohodí ty genderové role. Ty, víte, ta tradiční mužská role je vést válku a žena má příst. No a tady to prostě v tom mýtu prohodí a ta Omfalé má v ruce meč a ten Herkules vlastně přede a tak dále a tak dále. Kleopatra provede něco velmi podobného Antoniovi a Shakespeare na to myslel, když jeho Kleopatra Antoniovi říká: smíchem jsem ho rozlobila, v noci ho smíchem udobřila, ráno před 9. ho opila, pak uložila, pak mu dala svou členku a plášť a sama si pak vzala jeho meč. Tady to vidíte, je to druhé dějství. Čili Antonius je stejně jako Herkules přemožen ženou, že? Kterou miluje. Oblečen je do ženských šatů, zatímco Kleopatra si stejně jako Omfalé symbolicky přisvojí ty znaky mužské odvahy a tak dále a síly. Ještě vám připomenu další takové mytologické dimenze té hry a spočívají v tom, že za chvilku budu mluvit o Enobarbovi a jeho úžasné řeči, která se týká Kleopatry, která putuje po řece Kydnu, vstříc Antoniovi. A víte, tenhle výjev, to je vlastně obdoba alžbetinských vodních slavností. To byly ty slavnosti, které se konaly na řece Temži a poté se plavila královna Alžběta v té pozlacené lodi. O té pozlacené lodi za chvilku uslyšíte. A samozřejmě všichni jí vzdávali hold a ona vzdravila své poddané a tak dále. Byly to slavné slavnosti a ty vodní slavnosti měly ještě jiné podoby, ale o těch, myslím, teď není třeba přímo mluvit. Ale podstatné je, že Kleopatra, podstatné pro tu mytologii, a víte, já vím, že když se dneska řekne mytologie, tak většinou a lidí zívne nudou a tak dále, ale to vůbec není pravda. Ta mytologie je úžasná, jenom nám je mnohem vzdálenější než Shakespeareovi, víte, a jeho divákům, protože těm ta mytologie byla daleko blíž, mohli bychom říct, že v ní žili vlastně daleko víc, než my ke své škodě v ní žijeme my dnes. Kleopatra vlastně symbolizovala bohyni Isis. To je egyptská bohyně lásky a odpovídá řecké Afrodité. No a to je zase ta římská Venuše. Čili vidíte, budeme se točit pořád kolem té Venuše, té tradiční bohyně lásky řeckých mýtů a celé evropské kultury. Afrodité se stejně jako ta egyptská Isis zrodila z vody, z mořské pěny. Vzpomínáte na ten úžasný obraz Botticelliho, zrození Venuše, která je v mořském příboji a zrodí se doslova z toho moře. Je to úžasný obraz. Mimochodem, to výtvarné umění velmi podporuje tu mytologii a vychází z něho. A je to součást naší kultury, všichni ti úžasní renesanční a barokní hlavně umělci,
Itálie, Francie a Evropy prostě celé a Anglie samozřejmě a tak dále. Čili Kleopatra je stělesněním Izidy a Afrodité, to znamená Venuše. No a ta řeka Kydnus připomínala ta vodní putování bohyně lásky a všechny detaily, jako je omamná vůně a tak dále, které to její božství zdůrazňovaly. Víte, ten výstup na řece Kydnu, to je úžasná sebereklama. Ta Kleopatra je velmi chytrá politička, řekl bych přímo vychytralá politička. A samozřejmě ta hra je o politice, ale je také o lásce. No a někdy ty dvě věci splývají, jako v případě té Kleopatry, která nerozeznává, ta politika a láska u ní souvisí zcela bezprostředně. Mimochodem, její jednoznačný politický cíl je docílit spojenectví Egypta a Říma, aby ona se stala vládkyní celého Orientu, zatímco Antonius v té její představě měl být jediný a neomezený vládce celého Západu. Víte, čili mluvíme tady o světové nebo přinejmenším evropské politice, no světové, protože je tam ten Egypt, že? A je to srážka východu a západu. Prostě, že? Čili to jenom na úvod, to jsou takové opravdu podstatné věci. Já jsem na úvod řekl, že Antonius a Kleopatra je jedna ze tří největších Shakespeareových římských tragedií. To znamená Julius Caesar, Coriolanus a Antonius a Kleopatra. Antonius a Kleopatra, jak už myslím vyplynulo z toho, co jsem řekl, je de facto druhým dílem Julia Caesara. Ale víte, je obrovský rozdíl mezi těmito římskými hrami, který vyplývá už z toho názvu té tragedie Antonius a Kleopatra. Všimněte si, to je jediná z těch tragedií, která má dvě jména v názvu. Jméno mužské a jméno ženské. To má jediná Shakespeareova další tragedie a to je Roma a Julie. A zatímco Roma a Julie, ale hra adolescentní, to znamená, je to hra o mileneckém páru, kde Julii je těch 13, maximálně 14 let a Romeovi je těch 17, maximálně 18 let, tak Antonius a Kleopatra, to je takový pár, který má za sebou mnoho mileneckých eskapád, několik manželství a tak dále. Je to prostě o něčem jiném, ale ta polarita toho ženského a mužského principu v těch názvech obsažena je a jak uslyšíte, je to nesmírně důležité. Myslím si, že také velmi podstatné je, že zatímco Julius Caesar a Coriolanus jsou čisté politické tragédie, úžasné politické tragédie, tak Antonius a Kleopatra na rozdíl od nich je nejen politickou tragédií, ale je to také vlastně vedle Romea a Julie největší příběh lásky, který Shakespeare napsal. A to je můj hlavní, víte, i důvod, proč o tom mluvit. Je to zkrátka něco úžasného. Ty hry začínají jinak. Mimochodem, Coriolanus, o kterém bude někdy v budoucnu řeč, začíná hladomorem v Římě. A reakcí senátorů a tribunů na ten hladomor, no a ten Coriolanus de facto už v té první scéně obsahuje silný sociální motiv, který není přítomný ani v Julii Cezarovi a ani v Antoniovi a Kleopatře. Takže to je takové specifikum té hry Coriolanus. No a vlastně, víte,
ten rozdíl je velmi strmý, protože hladomor a ta úžasná egyptská lože lásky a hostiny a pitky, to jsou dvě úplně odlišné, diametrálně odlišné věci. Ale to hlavní je, že v této tragedii, o které mluvíme, je podvojnost, zásadní podvojnost, daná už tím názvem Antonius a Kleopatra, podvojnost, která není v Juliu Cezarovi a není v Coriolanovi. Je dána tím, že už ten název naznačuje svět Egypta na jedné straně a svět Říma na straně druhé. A to není jen geografické rozlišení, není to ani jen politické rozlišení, ale je to také hodnotové rozlišení, a to v základních slova smyslu. Je to cosi nesmírně důležitého. Mimochodem, když to říkám, samozřejmě mluvím o divadelním světě Shakespearea. Čili vše, co budu říkat o egyptském světě, se týká divadelního světa Antonia a Kleopatry. Samozřejmě, že to souvisí s tím skutečným Egyptem té doby, ale velmi volně. Víte, byl by omyl si myslet, že Egypt vypadal tak, jak to Shakespeare představuje v této hře. Je to konec konců básnická tragedie a ta licence je básnická, je tam velmi silná. No a to též platí o tom Římu. Čili to, co vám teď řeknu, bude takové zjednodušené schéma trochu, ale zároveň vám pomůže pochopit tu úžasnou složitost, paradoxnost této opravdu úžasné hry, víte. Já ji pokládám za nesmírně pozoruhodnou Shakespeareovou tragedii. Ten hodnotový rozdíl spočívá v jednoduchých věcech, v tom, že římský svět je především maskulinní. Je to svět Říma, který představuje především Octavianus, ten budoucí císař Říma, že Augustus. A Kleopatra představuje ten svět Egypta. A Antonius, a to je pro něho příznačné, jaksi patří jak do toho světa Římanů, odkud vzešel, je to konec konců největší římský voják, ale právě proto, že se zamiluje do Kleopatry a žije s ní, tak je to Říman, který zároveň nestává se Egypťanem, ale žije v tom Egyptě a sdílí ty egyptské hodnoty a tak dále a tak dále. Čili takhle to je. Víte, já bych to řekl tak, symbolem toho římského světa je jednací stůl, u něhož politici a vojevůci rozdělují svět. No, a ta jednání jsou velmi tvrdá, takže je to velmi tvrdý vyjednávací stůl. A v tom egyptském světě jsou stoly hodovní, obtížené skvělým jídlem, ale opravdu skvělým jídlem a ještě lepším pitím. Že? Čili to je nádherný protiklad. Kdybych to řekl v takové velmi srozumitelné parabole, tak celý ten římský svět je o tom, jak svět dobývat. Jo? A ten egyptský svět je spíš o tom, jak svět obývat. Jo? Jsou dvě rozdílné věci a ta čeština tady umožňuje hříčku, kterou angličtina nemůže. Víte, to je velmi, myslím, tohle hezké a docela příznačné. Čili řečeno ještě lapidárněji, Shakespeareův Řím je světem tvrdosti, tvrdých a ostrých mečů, tvrdých vyjednávání, tvrdých štítů a tvrdého boje, opravdu tvrdého boje o moc a také, a to je pro mě jako pro překladatele rozhodující, také tvrdé řeči, samozřejmě. Že Shakespeareův Egypt je světem měkkosti, především měkkých postelí. Tady já bych radši řekl loží dokonce, čím myslím ty milostné lože, včetně toho, které patří Kleopatře a
a Antoniovi, že je to svět erotický, je to svět plodnosti a smyslnosti a vše v něm přetéká a bobtná. Víte, řeka Nil, ten symbol Egypta, je zároveň zdrojem životadárného bahna, ale taky jsou tam ty jedovatí hadi. A jeden z nich v závěru tragedie Antoniosa Kleopatra uštkne tu Kleopatru, respektive Kleopatra si ho přiloží na hruď a nechá se jim uštknout, že to je ta slavná smrt Kleopatry, která souvisí s egyptským hadem. Jo? Čili ty binární opozice, teď to bude trošku schematické, ale je to básnický schematismus, protože se týká na výsost básnické tragedie. Válka, láska, meč, luno, rozkoš, čest, mocenské ambice, smyslnost, chlad, horkost, pragmatický rozum, slast, západ, východ. A pro každý z těchto protikladů bych mohl uvést desítky příkladů z textu hry. O některých bude řeč. Víte, já o těch opozicích mluvím, protože oni podmiňují to metaforické podloží téhle tragedie. To vychází z těchto úžasných opozic. To znamená ale, že ta hra není jen o té římské politice a není jen o lásce Antonia Kleopatry, ale má veliký přesah i upřímně řečeno i k nám, protože mnohé z těchto opozic platí v jiných variantách dodnes, včetně toho východu a západu. Čili Antonius a Kleopatra obsahují dvojí symbolický prostor, dvojí čas, dvojí rytmus a dvojí řeč. Římskou a egyptskou. Ale zároveň se prostupují. Já si myslím, že to úžasné, to, co je úžasné na Antoniovi a Kleopatře, je ten perspektivismus té hry. Já vám řeknu, co tím myslím, to zní odtažitě. Já tím myslím úhel pohledu a jsem přesvědčen, že ta hra funguje jako velmi složité shakespearovské zrcadlo, v němž se zrcadlí další zrcadla. Já věřím, že tohle je velmi užitečná metafora pro celého Shakespeara. No a v těch zrcadlech se zračí čtyři perspektivy, čtyři úhly pohledu. Jeden je římský pohled na Řím a římský pohled na Egypt. To jsou ty dva. A ty další dva je egyptský pohled na Egypt a egyptský pohled na Řím. A předem víte, kdo patří do kterého světa. A zase Antonius a Kleopatra se jaksi potácí mezi těmito dvěma slovy, ty dvěma světy, protože patří do obou. Víte, tahle znásobená perspektiva je, myslím, velmi důležitá pro divadelní styl Antonia a Kleopatry a pro Shakespeara vůbec. A projevuje se úplně ve všem, včetně portrétování postav. Každá postava hry charakterizuje sebe tím, co říká, ale nejvíc tím, co říká. A co říká, nemusí být vždycky to, co dělá. A to je bytostně shakespearovský paradox, který já čtu například v sonetech. Tam je to pořád tohleto, ten rozpor mezi tím, tam nejsou postavy divadelní, ale jsou tam tři vlastně mluvčí v těch sonetech a vždycky je tam něco řečeno a pak se tam něco děje. A to, co je řečeno, nemusí vždycky odpovídat tomu. Někdy může a někdy nemusí, co se děje. Víte, tam může být veliké napětí mezi tím. Čili takhle nějak. Jestli dovolíte, já vám tohle všechno budu demonstrovat na začátku té hry. Je to úžasný začátek. Víte, Shakespeare byl mistr začátku. A teď měl za sebou čtyři vrcholné tragedie, to znamená Hamleta, krále Líra,
Otela a Macbetha. A víte, co je zajímavé, když se podíváte na začátky těch tragedií? Dvě věci jsou tam hned zajímavé. Kromě toho, že všechny tyhle začátky jsou naprosto úžasné, protože v několika řádcích vám řeknou, o čem ta tragedie je. Každá z nich, to je jedno, jestli je to Hamlet nebo Lear. Dále, ve všech se hlavní jednající postava neobjevuje na začátku, ale objeví se až později. To platí pro Hamleta, to platí pro krále Leara, pro Otela a pro Macbetha, že? V Hamletovi vystupují nejdřív vojáci na Elsinorských hradbách a Horácio. Hamlet vystoupí až o dost později. V králi Lírovi mluví Gloucester s Kentem a král Lear se objeví až v druhé scéně. A nejnápadnější je Otelo, který začíná rozhovorem Roderiga a Iaga a Otelo přichází až poté. A víte co? Na všech těchto začátcích je naprosto pozoruhodné to, že to, jak se mluví v tom začátku hry, případně o té hlavní postavě, je vlastně falešné a že ve chvíli, kdy se na jevišti objeví ta hlavní postava, tak ti mluvčí, kteří tu hru otevřeli, jsou usvědčeni z polopravdy anebo dokonce ze lži. Víte, klasický příklad je Otelo, kdy Iago říká Roderigovi, mluví o Otelovi, jakože to je jeho šéf, že jo, velitel pirátského vojska, a on mu říká, ten negr piskatej, to je rasistická řeč, evidentně rasistická, že? A to už v té době byla samozřejmě, to není moderní přívlastek. A tak dále, a říká, že je to černý beran, který obskakuje tu bílou ovečku, to je Desdemona. Prostě ho urážejí, ponižují. A pak přijde Otelo a jak ho pokrytecky a naprosto lživě mu říká, jak ho bránil proti lidem, kteří pomlouvali k toho Otela. A ten Iago už chtěl vytáhnout ten rapír a chtěl je jako zabít. A Otelo tam stojí a řekne, udělal jsi dobře, že jsi to neudělal. A je vymalováno, jak se říká česky, víte, protože najednou vidíte, že to není žádný negr, že to není žádný negr piskatej, ani černý beran, ale že to vlastně krásný člověk, pravda jiné pleti, vysoký hodnostář, nejvyšší velitel celé flotily benátské, a Iago mu nesahá ani pokotníky. To je hrozně důležité, ten moment překvapení, který přijde, když přijde ta hlavní postava. A přesně tohle je začátek Antonia a Kleopatry. Tady se objeví dva římští vojáci zase, úplně podružné postavy, které pak tam už ani nevystupují v té hře. Mluví Philo a oslovuje Demetria. Demetrius je takové běžné, Deméter je takové spíš řecké jméno. No a Philo, to znáte, Philo je vlastně milující. Filolog je ten, který má rád logos, to je řeč. Anglofil je ten, kdo má rád Angličany a anglickou civilizaci a tak dále. A tak dále. Filosofia je ten, kdo má rád moudrost a tak dále, a tak dále. A tento římský voják s tímto jménem řekne toto. Vážně, ne vážně, bláznit jak náš generál, to přesahuje míru. Mocný zrak, jimž jako pyšný Mars dřív dozíral, obzíral šik za šikem, teď uzarděle klopí, anebo pohledem, jak modlu vzývá tu snědou tvář. A jeho srdce, co v bitvách bylo tak, že praskali mu přesky na krunýři, náhle změklo a zbyl z něj jen ten měch a vějíř, jimiž schlazuje chtíč té cikánky. Ten překlad je věrný, protože v anglickém originálu je slovo gypsy. A víte, co to je? To je
anglicky cikán, a souvisí se slovem Egypt. Gypsy, Egypt. To je vlastně citace Egypta. Jo? Čili ta Kleopatra jako Egypťanka a v úvozovkách cikánka, já vím, že dneska je povinné říkat Rómové, ale já to říkám v té brutálnější podobě, starší podobě schválně, protože je to v Shakespeareovi, že on dovedl pojmenovat Romy, ale tady je to Gypsy, prostě ta cikánka, tak ta má podobnou roli jako ten Maur Otelo, čili je tam ta etnická jinakost, víte? Což je velmi, velmi, velmi podstatné. Ale to je jenom jedna věc. Všimněte si toho, to je výsměch Antoniovi, protože ten blázen, neboli Šašek, náš generál, to je Antonius. O něm to všechno je. A Kleopatra, tak ta je cikánka posedlá chtíčem. To slovo chtíč je velmi důležité. A kdybych měl čas, tak bych vám hned přečetl Shakespeara o lásce a chtíči, což je velmi zajímavý rozdíl, ale tady je to ten chtíč. No, Shakespeare zase začíná in medias res, prostě rozhovorem dvou římských vojáků. V několika málo verších a s maximální ekonomií výrazu načrtne vlastně celou tu hru, obsah celé té hry. Protiklad mezi mužným Římem a zženštilým Egyptem, mezi římskou ctí, to je ta virtu, nebo virtus, že? A egyptskou rozkoší, to je voluptas. To jsou ty protiklady. Jeho římská řeč je plná obrazu římské moci a pýchy. Všimli jste si, jo? Dokonce ten zmíněný Mars je tam citován, jo? Je tam mocný zrak, jimž jako pyšný Mars dřív obzíral šik za šikem. Jo? A jeho srdce se v bitvách bylo tak, že praskaly mu přesky na krunýři. Víte, jak já tohle čtu? Já si ho představuji jako dnešního kulturistu, který když přijde před vás a nadechne se, tak mu popraskají přesky, protože to já bych nedokázal, že jo, něco takového. No a on to dokáže jako... On to dokázal mnohokrát. Víte, mimochodem, ten Antonius, to byl úžasný římský vojevůdce. To byl mimochodem velmi statečný voják, který vydržel krajní nepřízeň. Pil vodu z louží například jednu dobu, kdy nebylo zbytí, a vyhrával jednu bitvu za druhou. V tom se velmi podobal Cezarovi. No a na to všechno naráží ten Filo. A proti tomu dá tu měkost egyptskou, jo? Srdce mu změklo, tam je doslova to slovo změklo, jo? Tomu Antoniovi, tomu statečnému Antoniovi, a zbyl z něj jenom vějíř a měch, a to protože ty vějíře nenosila Kleopatra takhle v ruce, jako to dělali dámy v 18., 19. a 20. století a dělají dodnes, ale tam byly prostě eunuchové, kteří nosili nad ní, nesli obrovská péra, kterými takhle mávali, aby ovívali. To byl docela silný vítr, bych řekl. Víte, to bylo prostě, to byla velká péra. Čili ty tam jsou a má to schlazovat chtíč té cikánky. No, víte, Filo tím chce vyjádřit, že vlastně Antonius zradil Řím tím, že si zadal s tou děvkou egyptskou, tak on ji nazývá, cikánku posedlou chtíčem, Kleopatrou, že? A že z toho bývalého Říma nezbylo teda skoro nic, jakože úplně, jo? Čili v několika málo okamžicích Shakespeare tam má ten hodnotový rozdíl mezi tou tvrdostí a měkostí Říma a Egyptem, o kterém byla řeč. No, víte, co je pozoruhodného? Další věc, která je pozoruhodná na té řeči, kterou jsem vám přečetl, že ten nadsazený obraz římského hrdiny, praskající přesky a tak dále, zároveň souvisí s obrovským
nadsazeným cynismem, že? Jeden ze tří sloupů světa a zhloupl tak, že dělá šaška děvce. To řekne ten Filo v zápětí. Doslova tohleto. Jo? Čili je to zvláštní kombinace hrdinského idealismu a velkého cynismu, což je, myslím, velmi příznačné. Jo? A víte, co je fantastické? Že sotva to ten Filo dořekne tohle všechno, tak se na jevišti objeví Antonius a Kleopatra. A za nimi jdou ty eunuchové a drží ty vějíře. To proto, že je tam, já vám to přečtu, je tam prostě takzvaná jevištní poznámka. To jsou ty němé texty v Shakespeareových hrách, které nejsou určeny které jsou určeny jenom hercům, ale ne divákům. Jo? Říkají jim, kdo přijde na jeviště, kdo vystoupí, kdo vystoupí a kdo odejde. No a tady ta poznámka je trochu širší a zní fanfáry. Vystoupí Antonius, Kleopatra a jejich dámy s družinou a eunuchové ovívající Kleopatru vějíři. Víte, je to první jevištní poznámka v té hře a má naprosto jedinečnou funkci. Zvuk fanfár je mimochodem úplně konvenčním obrazem v celém Shakespeareovi. A víte, co to je? Ohlašuje to vždycky majestát. No a samozřejmě Kleopatra a Antonius, oba jsou majestát. Ona je římský majestát, egyptský samozřejmě majestát a Antonius je římský majestát. Jo? Čili a tak dále. Čili tady se ohlašuje příchod královského majestátu, jo? Těmi fanfáry. Jo? Ale v kontextu Filovy řeči je ta fanfára vlastně znehodnocena, vlastně je popřena, jo? Devalvována a nabývá groteskně ironického významu. Protože v té Filově režii nebo v jeho vizi fanfáry slavnostně zatroubí na počest šaškovi a děvce. No, ještě významnější jsou ty vějíře, protože sotva Filo to dořekne, tak, že Antoniovo srdce změklo a jsou z nich vějíře, tak ty vějíře tam najednou jsou. Shakespeare řekne vějíř, nebo vějíř pravil Shakespeare a byl vějíř. To funguje v tom divadle jako v tom Starém zákoně, až na to, že je to sekularizované, že? Tak je to vlastně přesně to též. No, víte, to je něco úžasného a neméně úžasná je první řeč Antonia Kleopatry. Má přesně 4 řádky. Víte, oni vystoupí a první mluví Kleopatra a řekne, když je to láska, řekni, jak je velká. Antonius, jen žebrák v lásce chtěl by měřit lásku. Kleopatra, vyměřím ti, řeknu ti, kam smí sahat. A Antonius, to dřív musíš najít novou zem a nové nebe. Tečka. To je úžasný vstupní dialog Antonia a Kleopatry. Je to jejich řeč lásky. Má 4 řádky a je tam obsaženo hrozně moc věcí. Já vám některé z nich jenom připomenu. Za prvé, když Kleopatra řekne, když je to láska, řekně, jak je velká, tak jak hodnotíte tohle, když to řekne? Mimochodem, já rovnou řeknu, že Kleopatra je. Ona nebyla hezká jako v tom takovém banálním, obvyklém, všedním slova smyslu, ale byla zřejmě nesmírně atraktivní. A totiž nebyla hezká, ale možná byla v určitém smyslu krásná.
a navíc to byla bohyně a navíc a tak dále. A měla zřejmě obrovský epíl, víte, já myslím, že ten její sex epíl musel být, když mámila Julia Cezara a po něm Antonia, tak to prostě opravdu, to není samo sebou tohleto, že? Ale zároveň to byla, a teď mi promiňte ten výraz, tak trochu potvora, víte, protože ona vysloveně, a víte, že i velmi půvabné ženy a velmi chytré ženy to někdy dokáží. Já, víte, já jsem feminista umírněný a nechci se dotknout přítomných dam, neboť je mám rád a já nesnáším lidi, kteří vyjadřují opačný názor. Ale tady, jako já to vidím jako jasnou koketerii, jo, ona koketuje s ním a zároveň typickou ženskou marnivost, respektive zase, já se omlouvám, ne všechny ženy jsou takové, ale víte, jsou ženy, které tu marnivost v sobě mají, a to je Kleopatra. Jo? Prosím vás, proč chce slyšet, jak je ta láska velká? Vždyť je to úplný nesmysl. Že? A Antonius jí na to nenaletí. Řekne, on jí na to neodpoví. Řekne, jen žebrák v lásce chtěl by měřit lásku. To znamená, já ne. No, dobře. A ona mu pak ale řekne, vyměřím ti, řeknu, kam s ní sahat. Víte, vyměřování, to je geodetický pojem, čili, jak já to čtu, tak Kleopatra je zeměměřič nebo zeměměřička lásky. Řekne, kam smí sahat, podobně jako říkáte, kam smí sahat Řím, Egypt nebo Anglie, nebo Čechy, nebo cokoliv, když určujete hranice, že jo? A tak dále. Jo? No a Antonius řekne, dřív musíš najít novou zem a nové nebe. Tohle říct v Shakespeareově době, to znamenalo jednoznačně Nový Jeruzalém a byl to odkaz na nový zákon a byl to příchod toho nového světa, který je v tom novém zákoně. A já vím, že dnes lidé už to tak nevnímají, protože opravdu máme trochu dál, nejenom k tomu mytickému světu, ale máme i trochu dál k tomu starému i novému zákonu, což je stejná škoda jako v případě té mytologie ještě pohanské. Že? Čili tohle všechno tam probíhá. Ale jedna věc je naprosto jasná, že takhle nemluví Šašek a děvka. Takhle mluví dva lidé, dva milenci, velmi důstojní a vlastně krásní. Jo? Přesto všechno, co jsem řekl, ta marnivost, k té se ještě vrátím, ta tam jednoznačně je. Takže ono je to úplně jako v tom Otelovi, když najednou vystoupí Otelo a najednou vidíte někoho úplně jiného. Mimochodem, mě ještě jednu věc velmi připomíná ten začátek té hry. Víte, když ta Kleopatra řekne, je-li to láska, řekne, jak je velká, tak to je skoro král Lír. Pamatujete se, vstupní scéna krále Líra, kde předvolá své tři dcery a řekne, a teď řekněte veřejně, která z vás mě má nejradši. To je stejně marnivé a pošetilé ptát se na tohle, jako ta otázka té Kleopatry. No, a jenže je tam ta Kordelie, která řekne to osudné slovo nic. Ona pochopí tu hru, tu marnivost a odmítne tu hru hrát, řekne nic a z toho nic vzejde všechno, to znamená celá tragédie jménem králíř. A tady vidíte, vlastně něco, tady se děje něco opravdu velmi podobného. Víte, co ještě nesmírně zajímavé, že ten Philo také používal slova míru. To přesahuje míru, řekl. Vzpomínáte, jo? Tak tady ta míra je něco jiného. Už neomezuje, nestanovuje limity a tak dále, ale vlastně je to už něco opravdu jiného. A jde o to, že Kleopatra jako ta geodetka to všechno vyjádří ještě v závěru té hry. Tady se zajímavým způsobem provazuje začátek a závěr té hry
A ona vlastně přepíše mapu tehdejšího světa. Ona přepíše mapu Evropy přinejmenším, čili to její slovo o tom měření a že bude měřit lásku a řekne vyměři, vyměří lásku, tak si poslechněte, jak ji vyměřuje v závěru té hry. Takže mluví Kleopatra a její milenec už je mrtvý, že? Takže mluví o Antoniovi a říká, měl tvář jak nebesa. Slunce a luna po ní putovaly a svítily na malou kouli země. Rozkročen stál nad oceánem a pozdviženou paží zdravil svět. Když mluvil přátelům, zněl jeho hlas jak hudba sfér a burácil jak hrom, když zastrašit chtěl svět. A jeho štědrost neznala zimu, plodný podzim byl to, co sílí každou sklizní. Rozkoše si užíval jak delfín, jehož hřbet se zdvíhá nad vlnami. Knížata a králové mu sloužili a říše a ostrovy trousil z kapes jako mince. Víte? Tak najednou vidíte zveličeného Antonia. Mimochodem, já si myslím, že celá tahle tragedie hyperboly a paradoxu. To znamená obrovského zvětšení všech dimenzí, to je ta hyperbola. Protože ten Antonius je tady rozkročen nad celou Evropou, přinejmenším, že? A ty ostrovy trousí takhle z kapes, jako mince. Že? Je to nádherný obraz, musím říct. Je to opravdu nádherný. A tady jenom vidíte tu logiku té tragedie, jo? Že začne takhle, tam je náznak něčeho, ale Shakespeare se k tomu vrátí a ten náznak najednou dostane další smysl. Jo? Je to opravdu něco úžasného tohleto. Mě baví to, že ta Kleopatra přepisuje mapy, protože tam do té mapy světa prostě vepíše to zvětšené tělo. To zvětšené tělo Antonia. No, ta nová zem a nové nebe, to je citace například druhého listu Petrova. Já vám to přečtu, já jsem si to připravil, abych to řekl přesně. Tam se říká, podle jeho slibu čekáme nové nebe a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Víte, tenhle citát byl nesmírně důležitý pro Shakespeareovu dobu, ale i pro dobu následnou, dobu anglické revoluce. Jejím smyslem bylo nastolit novou zem a nové nebe v Anglii. A nepovedlo se to. Jo? Takže i tato věta reverbovala nebo zněla, rozezvučela se daleko větší bohatostí jako významu, než vnímáme my dnes. Prosím vás, já udělám malou odbočku a myslím si, že mi ji prominete. Víte, jsme v těsně předkřesťanské době, protože Julius Caesar byl zavražděn v roce 44 před naším letopočtem. Že? A toto se odehrává potom, ale ještě před rukem nula, jako ještě nejsme na začátku letopočtu, že? Je to přesně ta mezní doba, ale to Shakespeare, to samozřejmě skutečně Antonius nemohl vědět, ale Shakespeare, protože žil v tom 16. a 17. století, tak to věděl velmi dobře a proto to nové nebe není náhodné. A je na tom zajímavé, že tam ta erotická láska je přirovnávána k tomu nebi, víte, vlastně to druhý příchod, jo? A nová zem a nové nebe. A tohleto, to propojení sakrálnosti a erotiky bylo zvlášť patrné například v anglické, ale řekl bych evropské barokní poezii. A já chci odbočit krátce a přečíst vám opravdu nádhernou báseň. Já myslím, že je to
jedna z nejnádhernějších básní Johna Donna, to je Shakespeareův současník. A byl to původně katolík, pak konvertoval na anglikánskou církev a stal se z něj děkan katedrály svatého Pavla. A v jeho poezii, která je naprosto strhující, je velmi často ten sakrální význam, který je u Johna Donna daleko silnější než u Shakespeara. Víte, Shakespeare, na rozdíl od Donna, je především sekulární básník. Především ty křesťanské podtóny jsou tam vždycky, teda, že jo. Ale nepíše se tam otevřeně o Bohu a neřeší se tam problémy náboženské, zatímco v Johnovi Donnovi ano. Já jsem tu báseň nedávno přeložil, takže je to úplná premiéra. Víte, to je nepublikované, zatím nikdo to neslyšel. A ta báseň se nazývá Kanonizace. Já vám ji přečtu. Tak dost, už mlč a nech mě milovat. Budeš ti k smíchu moje dna, šedý vlas, bída bezectná. Ostatky své i ducha měl bys dbát. Pořád se snaž, mocných si vaš, získej si pocty zářící, cti krále na trůně i na minci, to všechno já ti budu přát, jen nech mě milovat. Komu má láska někdy ublížila, kolik mé vzdechy potopily lodí, kdy z mého pláče vzešly velké vody, horečka lásky, co mi proudí v žilách, může jak mor snad lidi zabíjet? Můj chlad už někdy setnul jarní květ? Vojákům války nechcem přece brát. Kazíme kauzy advokátům snad, když my dva se chceme milovat? Tup nás, jak chceš, nás láska utvářela. Ach, láska, řekneš, mužka jenom zlatá, dvě svící jsme a každá z nich je svatá. Svým vlastním žárem stravujem se zcela, orel i hrdlička se do nás schová, v nás žije znova sudba Fénixova. Ač dva my jedno jsme, což je bytnost nová, každý den smrt, pak z mrtvých vstání, toť naše svátost milování. Žít v lásce chceme, v lásce umírat. Když náhrobky náš příběh nevypoví, v sonetech najdem domov nový. Kroniky slavných nebudou nám přát. Sonet nám bude váza tepaná a píseň v sonetu zapsaná zaspívá naše hosana. Všichni, kdo umí věrně milovat, vás budou v lásce kanonizovat. Vy všichni, pro které je láska lék a jako v poustevně v ní chcete žít, její var je vám znám i její klid. Kdo duši světa jako výtažek jste stáhli do očí a v nich, v zrcadlech světa vypouchlých, jak v rezimé těch nejmoudřejších knih, vesnice, města, dvory se vám zjeví, za vzor své lásky poděkujte nebi. To je, myslím, absolutní nádhera. Moc vám děkuju. Víte, mě, když jsem si připravoval tu dnešní přednášku, mně se to najednou spojilo a najednou mě napadlo, jak moc ta kanonizace se podobá tady tomu. Včetně těch lodí, které se tam za chvilku potopí v té hře, víte, včetně to všeho. Ta báseň je úžasná, je to, myslím, taková výstavní báseň anglického baroka. No a souvisí s touto hrou, která vlastně, víte, Shakespeare byl renesanční, manieristický i barokní. V tom je podstata Shakespeara, že ono většinou o něm přemýšlíme jako o největším renesančním dramatikovi, což je pravda, když zvážíš, že ta renesance byla opravdu jako na svém vrcholu právě v době, kdy Shakespeare psal sonety a hry, všechny své hry. To je poslední dekáda 1590 až 1600 až zhruba 1613 nebo 1616, když Shakespeare umřel. Že to je ta vysoká anglická
renesance, ale v Shakespeareovi jsou už náznaky té manieristické a barokní poezie, kterou představují metafyzičtí básníci a třeba tenhle ten John Donne. No, dalším nejdůležitějším jevem nebo rysem této tragedie je důsledná a všeobsáhlá erotičnost. Ostatně ona je přítomná už v těch prvních slovech Antonia Kleopatra, je přítomná, to jste slyšeli, i v tom Danově krásném, v té Danově krásné básni. No, u Kleopatry jde o to, že ta moc erotická u ní splývá s tou mocí imperiální. Můžete to říct také naopak, možná by to bylo i lepší to říct naopak. Už jenom ten mytologický obraz delfína, jemuž se hřbet zdvihá nad vlnami, implikuje erotičnost, kterou Kleopatra často vyjadřuje zcela explicitně. Příkladem může být třeba tohleto. Je to scéna, v níž Kleopatra se vyptává na nepřítomného Antonia a ptá se, jde pěšky nebo jede na koni? O, šťastný kůň, on ti svírá boky. A už to tam máte, že? Je to opravdu úžasné a tak dále. No, když je to váka, řekni, jak je velká a tak dále, tam je to zcela jasné a tak dále a tak dále. Ale víte co? A mě to pořád udivuje. Já myslím, že je to opravdu jedna z nejerotičtějších her Williama Shakespearea a přesto v ní není jediná erotická scéna, explicitní, víte? Explicitní, jo? Například nejsou tam slavná dueta Roma a Julie, že jo? To... Jo, jako milenci svítí krásou milování a tak dále a obřady lásky posvěcuje tma a teď prostě Julie mluví s Romem a Romeo mluví k Julii a jsou to nezapomenutelné vlastně dialogy, které doposud se hrají a prostě jsou tady s námi 400 let a to není v Antoniovi a Kleopatře tohle. Čili je to zvláštní paradox a já si myslím, že je typický pro ten už manieristický nebo barokní styl těch pozdních her. Víte, Kleopatra, Antoniusa Kleopatra je z roku 1606. To už je to období Polírovi, po Hamletovi, jo? Dokonce i po Otelovi a Macbethovi a vlastně se to blíží spíš ten závěrečným romancím, jako je Bouře a tak dále. Čili takto. No a tou takovou klasickou ukázkou toho, co mám na mysli, co jsem právě, když mluvím o erotické hře, ve které nejsou erotické scény v tom explicitním slova smyslu, tak to všecko představuje ta už zmíněná scéna na řece Kydnu, kterou vám chci přečíst a okomentovat. Je to jeden z největších monologů té hry, nejkrásnějších, je nejvíc citovaný. Najdete ho třeba i v té modernistické básni Tiesiho, je ta pustá země. Víte, tam je to přímo parafráze, ale v takové hodně pak pozměněné podobě, kde najednou vidíte rozdíl mezi Shakespearem a Eliotem, rozdíl mezi tím světem baroka a renesance a světem modernismu. Jedná se o tohle. Plutarchos, který je pramenem, mimochodem, to je poznámka stranou, pak, že jste byli na Juliovi Cezarovi, tak už to víte a možná to vůbec víte. Víte, co mě připadá pozoruhodné, že Shakespeare se toho Plutarcha, to jsou ty životy slavných Řeků a Římanů, je to přeloženo panem Stýbicem do češtiny, moc to doporučuju k čtení Shakespearea. To není akademická záležitost. Jakmile si přečtete Plutarcha, co říká o Antoniovi, a pak vnímáte tu Shakespeareovu hru, tak se díváte Shakespeareovi přes rameno do jeho dílny. Vidíte mu úplně na ten papír, jo? Protože tam se dozvíte o Shakespeareovi daleko víc, než při pouhém čtení
té hry, nebo při jejím divadelním teda jemu. No, Shakespeare se v tomto případě od Plutarcha odlišuje jenom v malých detailech, jako například tam nejsou ty četné války, které Antonius vedl, některé z nich vyhrál, některé taky prohrál. Válku v Partii, v Partsku prohrál a ta je teda tam zachována v této hře. Ale jinak je to velmi věrné. A já vám teď přečtu kousek z toho Plutarcha o tom, jak se Kleopatra chystala navštívit nebo setkat se s Antoniem. Měla politický záměr se dohodnout s tím Římanem o tom dělení světa, čili o žádnou lásku na začátku nešlo. A tak toto líčí Plutarchos. A tak se Kleopatra dostavila k Antoniovi. Na své cestě dostávala od Antonia a jeho přátel mnoho dopisů, jež jí zvali, aby přišla. Ale ona projevila k tomu muži takovou nevšímavost a výsměch, že plula po řece Kydnu, ta je v Turecku dnešním, v člunu, jenž měl pozlacenou kormu, korma je záď. Rozpjaté plachty byly znachové látky a vesla s postříbřenými rukojďmi se zdvíhala do taktu hudby provozované šalmajem a kytarami. A ona sama spočívala pod zlatotkaným baldachínem, jsouc vyzdobena jako Afrodité na malbách a chlapci vystrojení jako eróti na malbách stáli po obou stranách a ovívali ji. Rovněž služky vynikající krásou měli ústroj Néreoven a Charitek a stáli jednak u kormidel, jednak u lanoví. A podivuhodná vůně z četných pálených voných koření plnila břehy. Někteří z obyvatelů toho území ji provázeli po obou březích řeky hned do ústí, jiní přicházeli za tou podívanou starzu. Antonius tenkrát zasedal na tribunále, ale jak se lid pobývající na náměstí valem vytrácel, protože se šel podívat za Kleopatrou, tak Antonius zůstal sám. A takhle tohle z toho udělal Shakespeare. Už její, a ještě než to začnu číst, nesmírně důležitá věc. Říká to Enobarbus. A víte, kdo to je? Obyčejný římský voják, hodně hrubý, hodně pije, ale hodně rozumí válce, víte, je hodně zkušený. A víte co? On hraje roli takzvaného šprechera. Tady já si půjčuju, to je kunzhistorický termín a týká se manieristických obrazů. A spočívá v tom, že na těch manieristických obrazech, na těch figurálních, je často figura, která je dominantní a určuje, vypráví děj toho obrazu. Jo? Například, já vám řeknu Velázquez, portrét Las Niñas se to jmenuje, jsou to dvorní dámy, je to de facto portrét královské rodiny. To tam jako je, ty děti královské, že? Ale v levém rohu toho obrazu stojí umělec, to je Velázquez, takhle drží paletu, štětec, a usmívá se na vás, protože namaloval taky sebe, víte, tím pádem. Jo? Čili v tom portrétu, do toho portrétu královské rodiny vpašoval sebe a vlastně on je ten šprecher toho obrazu. No a šprecha znamená mluvčí. A já jsem si najednou uvědomil, že v Hamletovi třeba Horácio je vysloveně šprecha, protože ten vám říká, ten vás provází tím dějem Hamleta a říká vám, o čem Hamlet je a mluví poté, co Hamlet zemře a tak dále. No a Enobarbus vypráví do doby, než dokud nezemře teda v té hře, že jo, tak vypráví vlastně a komentuje také děj Antonia Kleopatry. Čili je to ten mluvčí a já si uvědomuji jednu věc, to se vám přiznám, že je trochu ošidné
ty kunzistorické věci aplikovat na literaturu. To se týká i toho termínu manierismus, který je ve výtvarném umění naprosto přesně definován. Víte, tam vidíte rozdíl mezi klasickou renesanční malbou a tím parmežaníněm, což je ta Madonna s dlouhým krkem. Víte, ten manierismus je v tom, že Madonna nemá mít dlouhý krk. Že jo? To je ikona, která je daná a najednou tenhle ten velký italský umělec namaloval úžasný obraz Madonna s dlouhým krkem. Je to vybočení z nějakého řádu, z nějaké ustálené ikonečnosti, narušení něčeho a je to vlastně ohláška baroka už, jo? A tak dále. A kunsthistorici jsou schopni přesně rozlišit renesanci, manierismus jako přechodné stádium a baroko. V literatuře ten konsensus už není, tam se říká, že Hamlet je třeba manieristický, ale už některý to popírají a víte, tato hra má vysloveně ty manieristické prvky. Já neříkám, že je to manieristická hra, ale mě ty výtvarné paralely nesmírně zajímají a inspirují, vedou mě vlastně k pochopení právě určitých věcí shakespearovských. Tak. A ještě jedna věc, poslední, jako komentář k té řeči. Stejně jako monolog Téze a Vesnulci svatojánské na začátku pátého dějství, tohle to je nejméně pravděpodobný mluvčí. Co má co říkat římský voják o lásce Antonia Kleopatry? To je římský voják. A Shakespeare mu řekne, mu dá do úst, mu vloží slova, která jsou vlastně jeho. Čili to čtěte jako doznání Shakespeara. Upřímně řečeno, když se nad tím zamyslíte až na doraz, no tak tím šprechrem, tím mluvčí je tady samozřejmě William Shakespeare. Že jo? Kdo jiný? A teď vám to přečtu. Už její loď planula na vodě, jak nablýskaný trůn, záď stepaného zlata, z purpuru plachty, navoněné tak, že vítr vydech naposledy láskou. Do tempa flétnám vesla ze stříbra, tepala vodu, již se zrychlil tep bolestnou slastí. Každé slovo žebrá, když mluví o ní, pod baldachinem ležela, tkaným z hedvábí a zlata. Půvabnější než obraz Venuše, v němž fantazie předčí přírodu. Vedle ní stáli usměvaví chlapci, krásní jak amorci, a ovívali ji, van vějířů spíš rozpaloval tváře, než aby je chladil. A dvorní dámy jako nereidky kroužily pořád kolem ní, co pohyb, to tanec. U kormidla stála víla, a plachtový se napínalo touhou pod doteky těch slastně něžných prstů, když obratně se měli k dílu. Zvláštní neviditelná vůně dolétla až na pobřeží. Lidé vybíhali ven z města, aby ji mohli spatřit, a Antonius trůnil na tržišti a hvízdal do vzduchu. A nemít strach z prázdna, i vzduch by odešel se dívat a v přírodě by po něm zbyla díra. Víte, to je... já děkuju vám. Já myslím, že tohle je opravdu úžasná nádhera. Navíc s přidanou hodnotou určitého humoru, že jo? Který opravdu v tom Plutarchovi teda... není. Víte, moje první poznámka je banální. Plutarchos mluví prozou, Shakespeare, jak jste si možná všimli, mluví blank verzem, to jest nerýmovaným veršem. Že jo? Ale to není důležité. To opravdu není vůbec důležité. To je jen technický problém. Ale víte, Shakespeare přejímá Plutarchův obraz téměř doslova. Jo? Ta loď pluje po řece Kydnu, ale pozor, u Plutarcha neplane na vodě. Víte, jakmile ta loď, ona je pozlacená, slunce na ní svítí, čili to je, jako by ta loď hořela. A když oheň hoří na vodě,
to je baroko, to je barokní ikona tohleto, ten protimluv dramatický, srážka vody a ohně, jo? To je přesně ono. Jo? A to je u Shakespeara, ne u Plutarcha. Purpurové plachty i omamná vůně u Plutarcha je, ale v Plutarchovi nevydechne vítr naposledy láskou. Stříbená vesla u Plutarchy jsou také a také se zdvíhají do taktu hudby, ale vodě se nezrychluje tep bolestnou slastí, jako u Shakespeara. Jo? Kleopatra u Plutarcha i u Shakespeara vypadá jako Afrodité nebo Venuše, už o tom konečně byla řeč na začátku, ale Plutarchos neříká nic o tom, že fantazie předčí přírodu. Tady Shakespeare cituje tehdejší estetické manuály o tom, jak umění může někdy předčít přírodu, což je také do značné míry manieristický a barokní prvek. Víte, už to není ta prostá mimesis, umění zrcadlí realitu, ale spíš umění vytváří skutečnost jinou než realita, která umožňuje pak poznat tu skutečnou, tu reálnou skutečnost a tak dále. Ty vějíře jsou tam také, ale v Plutarchově líčení nestojí nic o tom, že vějíř spíš rozpaluje tváře než aby a tak dále. A hlavně plachtový se v Plutarchovi nenapíná pod doteky těch slastně něžných prstů. A u Shakespeara ano. A tady, teď je to taky moc prosím, promiňte, já chci ocitovat Shakespeareovu báseň tentokrát, která je o sladkých, která je o těch něžných prstech. A je to vlastně báseň, která jakoby vypadla z Antonia a Kleopatry. A je to báseň, která úžasným způsobem sdílí to, o čem jsem mluvil. Totiž všimněte si, vše, co jsem citoval, znamená, že my nevidíme vůbec tu Kleopatru na té lodi. My vidíme plachty, které se napínají erotickou touhou. My vidíme vítr, který vzdychá láskou. A ty Kleopatru, tam víme jen, kde je. Tam je přesně, kde leží a to je všechno. A když si vezmete americký velkofilm Antonius a Kleopatra, úžasný, kde Liz Taylorová byla Kleopatra a proti ní byl teda ten slavný anglický herec a ta Kleopatra v podání té herečky byla skoro obnažená a v tom velkofilmu pluje a my ji vidíme skoro obnaženou, víte, a Shakespeare tohle to by šlo udělat na alžbětinském jevišti tohle, ale Shakespeare to neudělal a opřel se jenom o to slovo. Protože věděl, že to slovo je mocnější prostě než tohle. A vyhnul se té explicitnosti toho obnaženého. Víte, on taky pravda neměl obnažené ženské tělo k dispozici, protože všechny ženské role hrály muži, jo? Tak ono by to ani nešlo udělat v jeho době. Nicméně udělal to tak, že je to něco úžasného. A teď zpátky k těm doteku těch prstů. Víte, je to sonet 128, který spočívá v tom, že to tam jsou tři lidé, tři postavy, tam hrají to divadlo. Básník z těch sonetů, že? Pak je tam černá dáma, která hraje na virginál. A tou třetí postavou je ten virginál právě, hudební nástroj. A ta erotická síla toho sonetu je soustředěna na ten hudební nástroj, ne na tu černou dámu. Čili je to velmi podobné tomu, co dělá Shakespeare tady. A je to něco úžasného, protože ten básník se dívá, jak ta dáma hraje a teď najednou vidí, že ona nehraje, protože ona se konečky prstů něžně dotýká těch kláves, hladí je, mazlí se s nimi, miluje se s nimi. On začne žárlit na ten virginál, to je čembalo de facto. Jo? A je to něco úžasného. Já vám to nebudu číst celé, ale prostě ta paralela je naprosto, naprosto úžasná, aspoň kousíček. Jak často lásko
Sladká hudba zní z nástroje, co se štěstím celý chvěje. Zatímco prsty miluješ se s ním a struny slastí úpí roztouženě. Jak často závidím pak klávesám, že bez okolku líbají tvé dlaně. Já rty tu něžnou žeň chtěl sklízet sám a ne tu stát a studem rvnout za ně. Klávesami by chtěly být mé rty, pak bys je něhou obdařila snad. Dřevo je na tom líp než já, když ty, co dřevu dáš, mým rtům chceš odpírat. Těm drzým klapkám nesmí všechno zůstat. Jim prsty dáváš, mně dej svoje ústa. Nádherná báseň, kde v anglickém originále máte ty dotyky vyjádřené plnovýznamnými slovy v rýmových pozicích na konci verší. Gate, straight, hand, stand, this, kiss, bliss a tak dále. To udělat v překladu je těžké, ale nebylo zas tak těžké, když to víte, udělat tu paralelu tady s tou scénou. Čili opravdu je to cosi úžasného. Mimochodem, i ten obraz vzduchu křece, který by se rád taky šel podívat, jo? Ale nemůže, protože by po něm zbyla díra. Víte, co to je? To byla obava všech alžbětinců z prázdnoty, která měla i sociální význam. Chudým lidem se má pomáhat, aby nebyla prázdnota. Ty bohatí nemají tu prázdnotu, tak mají poskytnout dary těm chudým. Víte, vlastně za tou metaforou básnickou bylo určité sociální, teda bych řekl, zázemí. No ale víte, ten obraz je groteskní a vy jste se právem a k mé radosti trochu tomu zasmáli, protože je to tak, je to hrozné, představte si, kdyby ten vzduch doopravdy odešel za tou Kleopatrou, no tak ten Antonius by neměl do čeho pískat, že jo? A tak dále. A teď to můžete domýšlet, kam chcete a je to vlastně nádhera, kterou asi nikdo nechytne na divadelním představení, ale v textu té hry to je a je to něco naprosto úžasného. Já musím končit, ale chci vám na závěr ještě říct jen tohle, a to je hrozně důležité pro právě závěr té hry. Tam jde o to, v té hře se stane, teda je to dost hrozný děj, že, kde Antonius má jasnou převahu nad tím Octavianem na souši, protože jeho vojáci jsou skvělí a prostě Antonius byl neporazitelný na souši. No ale Kleopatra měla mnoho lodí. To egyptské loďstvo bylo obrovské a tak, když šlo o tu osudnou bitvu, ve které se měl střetnout Antonius a Octavianus, tak Kleopatra přesvědčuje Antonia, aby válčil na moři. Enobarbus, který je zkušený válečník a ještě je na straně toho Antonia, pak ho zradí. Když začne prohrávat Antonius, tak ten Enobarbus ho zradí a pak kvůli tomu spáchá sebevraždu. Víte, protože prostě to se nedělá. Že jo? No ale představte si, že Antonius, největší římský vojevůdce po Cezarovi, se nechá přemluvit ženou jménem Kleopatra a jde válčit na moře, kde má nevýhodu. Kleopatřiny egyptští vojáci, když spatří ty lodě Octaviana a ty připravené římské vojáky, tak dostane strach, otočí tu vlajkovou loď a největší římský vojevůdce neví nic lepšího, než otočit taky tu svou loď a prout za Kleopatrou. Čili je to porážka, ostudná porážka Říma. Totiž Antonia, ne Říma, ono je to vítězství druhého Římana, Octaviana. A Octavianus je šťastný, že jo, protože... No a teď si představte, co to udělá s tím vztahem, že jo. No a já to zkrátím a zjednoduším.
On se tam opakuje ještě jednou a prostě ta Kleopatra v těchto klíčových momentech Antonia vlastně zrazuje a způsobí to, že on přijde o světovládu. Jo? Kvůli Kleopatře. No a Antoniu si to odpustí. Víte, to je jedna z nejkrásnějších scén v té hře. On se samozřejmě velmi rozčilí, ale taky řekne, že jejich láska je víc než říše a myslí to vážně. No a když se dostane po druhé, tak Kleopatra vymyslí takovou chytrou lest na straží na Antonia. Řekne svému sluhovi, jdi za Antoniem a řekni mu, že jsem mrtvá. Dívej se na něj, pak se vrať a řekni mi, jak to bere. Víte, tím se chce dostat z té situace, protože ví, že ublížila Antoniovi a teď tak chce jako vidět, co se stane, když Antonius bude mít zprávu, že je mrtvá. No a víte, co říká? Je to opět koketování, je to marnivost a je to taky vlastně zrada do určité míry. Jo? Je to lež, že? No a Antonius to vezme vážně a řekne, tak bude žít taky. A pokusí se o římskou sebevraždu, co znamená nalehnout na meč. Tak odešly stovky a tisíce Římanů. Víte, v Římě sebevražda nebyla smrtelný hřích, jako v křesťanské kultuře. Tam to byl výraz nejvyšší ctnosti v případě, že to bylo nutné, že to bylo řešení. Cicero spáchal tu sebevraždu a, jak říkám, stovky, tisíce Římanů. A největší voják římský to nakonec nedokázal. On chce, aby ho zabil jeho sluha, který se jmenuje Erot, víte? A ten Erot odmítá, protože ho má rád a nemůže zabít Antonia a tak zabije sám sebe. Prostě dokáže to, co Antonius nedokáže. Antonius se o to pokusí a jenom se těžce zraní a zůstane naživu. Přijdou jeho vojáci a odnášejí ho takzvanému monumentu. Monument je hrobka, kde je Kleopatra a její dámy. A teď je bizarní scéna, kdy ty vojáci se snaží to těžké tělo Antonia zdvihnout nahoru na ten náhrobek, na ten monument, na tu hrobku. Že? A nejde to a ty dámy zase ho tahají. Víte, je to tahanice, nevíte, jestli máte brečet, nebo se smát, nebo co dělat. No a prostě nakonec ten Antonius tam je v náručí Kleopatry a umře. A ona památně řekne, co jsi mi to udělal. Takhle si odejít a nechat mě tady na tom světě. Víte, to je zase sonet 66., že jo? To je znaven tím vším, já umřel bych tak rád, jen nemuset tu tebe zanechat. No a tady Antonius zanechal Kleopatru díky, nebo kvůli jejím pletkám, ale ona za to, za všechno může. No a i ona se chystá k sebevraždě a udělá to římským způsobem, egyptským způsobem, protože na rozdíl od Antonia, který se svlékl do půl těla, než se pokusil do sebe ten meč vrazit, tak ta Kleopatra se oblékne do rouch bohyně Isis, nebo Afrodite, do nejlepších šatů a hodlá zemřít, jít ke smrti, jako když nevěsta jde za svým ženichem. Což je obrovská síla v té hře, máte najednou to, že Kleopatra odchází za svým ženichem. Pak je tam ten klaun, ten venkovan, co má tu egyptskou zmii v tom košíku. Kleopatra si ji veme a nechá se uštknout a ještě říká, že je to její milenec, ten had, a když uštkne, tak jen sladce. A pak tam ještě pronese předtím, než zemře, o tom řeč, jak pustý je svět bez Antonia a že v něm nemá cenu žít. Čili jsou tam oba mrtví a Octavianus jednoznačně zvítězil a v budoucnu velmi krátké době vlastně založí tu slávu
římského impéria, která pak trvala 400 let. Takže v závěru té hry si zavolá svého takového pobočníka, který se jmenuje Dolabella, a nechá pohřbít Antonia, svého soka, jako válečného hrdinu, a Kleopatru s ním, a pronese, že tak velký milenecký pár už nikdy na světě nebude. A vzdá jim nejvyšší poctu a řekne: dbej, Dolabello, aby všechno zdárný průběh mělo. No a ozvou se bubny a teď pohodujou římské legie železným krokem dobývat svět. A Antonius a Kleopatra už k tomu nemají co říct a zbývá jim jen to nekonečné ticho vesmírné noci. Děkuji vám. Moc vám děkuji. Moc vám děkuji. Děkuji moc. Moc a moc vám děkuji, vážení přátelé. A víte, chci vám poděkovat za to, že jste poslouchali, myslím, nelehkou řeč o hře, která je zcela výjimečná. Já pro vás mám jenom dvě informace. Ta první je dobrá zpráva, že nakladatelství Atlantis se podařilo k dnešnímu dni, ono to v pondělí vyšlo, ale Antonius a Kleopatra v jednojazyčném českém vydání je vzadu na prodej a je to k této přednášce, takže to mám velkou radost. Moje druhá zpráva se týká příštího našeho vystoupení, to už naznačila paní Dáša Sefton. A jde o to, že to bude opravdu výjimečná věc, budou to sonety, ale bude tady přítomen Dan Dubiáš jako hudební doprovod, skladatel, bude tady přítomná skvělá americká herečka Jessica Boone, která bude číst, a ona je zpívající herečka, zpívá uchvatně úplně, takže některé sonety odspívá. A navíc tady bude také paní Marina Richterová, což je výsostná umělkyně. A představte si, že já jsem znal její grafiky. Ona je žákyně Jiřího Anderlého, víte, to znamená, opravdu je to původně Ruska, která emigrovala sem. Úžasná, a udělala sonety s takovými shakespearovskými ilustracemi a byly obrovské radosti. Se podařilo ten Vyšehradský, nakladatelství Vyšehrad, výbor 60 sonetů, které já jsem udělal, publikovat s jejími grafikami. A my je tady budeme 5. prosince mít jako dárek. Pak, když se rozhodnete, tak to bude určitě krásný vánoční dárek. A já doufám, že to bude i krásné vystoupení, které mimochodem bude mít hned několik témat. Bude to také oslava 90. narozenin Britské rady. No a já 25 let úzce spolupracuji s Britskou radou. Víte, že paní Dáša se vlastně organizuje a zařizuje i tyto přednášky. Čili i pro mě osobně je to významné výročí a to všechno oslavíme 5. prosince. Takže vás srdečně zvu a přeju vám vše dobré. Mějte se krásně. Děkuji. Thank you.